Ty vole, je fakt hustý, že nás pozvali na YouTubering. A poslali pro nás letadlo, jej! A kam vůbec letíme? Tenerife. Udělám vlog a budeme točit špinavou vodu. No, to právě nevím. Prej je to tajný, ale není to letadlo super. Jo, krom těch prasklin a tamhle tý mrtky na zdi. Měli jsme jet na motorce. Jojo, rád bych se projel na Kawasaki. Ještě si stěžujte, debilové. Letíme letadlem, kurva. Máme tu i jídelnu. Jojo, ty jednohubky byly dobré. Chtěl jsem vám něco nechat, ale bylo jich jen 200. Co tu kurva děláš? Nebyl už si pozvaný, ty tlustej zmrde. Vlezl jsem do nákladního prostoru. Jak ses tam do píči vešel? Jsem hodně měkký, vejdu se všude, když zatáhnu špeky. Počkat, jak velkou nosnost má to letadlo? Proto tě nezvali, panděráku. Sorry. Kde to jsme? Asi v džungli, ne na dráze, krázle. Fajnoši, musíme sehnat nějaký žrádlo. Žrádlo! A jestli nic nenajdeme, sežereme panděráka. Jo, počkat, co? Hoši, mám 50 korun, kde je večerka? Jsme kurva v džungli. Počkat, tím pádem tu není signál, takže se nebudu moc nasrávat na děvkama, co dávají frisko na storička. Bohužel. Do píči. Jdeme. Panděráku, jestli mi šlápneš zezadu na botu, nakopu tě do koulí.